děláš? Hej, kde mám svůj rák? To mi nedělej. Bugy OP, ty nepropad mi zemí. Já tady nechci chodit neozbrojený, i když tady je málo lidí. Kde mám svůj samopál? No nic, to je asi nějaký bug, takže já to zkusím rekonektnout opět. Jestli to pomůže. Za těch 30 vteřinci aspoň dojdu na vecko, jestli dovolíte. OK, wait. Co tu? Ty, co děláš? Neblbni. A, tady je. Bugy OP. A. Je tam zásobák, je tam zásobák. Dobré. Dobré, mám svůj samopal. Je to riskantní mít takhle a furt to házet na zem, no moc to nedoporučuju, protože hodně se stává, že ty zbraně takhle mizej a musíte rekonektnout. Samozřejmě je to zlouhavý a je to prostě taková buzerace. Jenže ten mě se ten mozin nechce zahazovat. Zas kdybych do toho mozina našel náboje, tak on se bude hodit. Tím letím na dálku, tím absolutně nemám šanci co trefit. Za to tím mozinem tam je víc šance. A oh, tenhle inf mě tak sere. Ale tamhle, co to je tamhle? By třeba mohlo něco být. Nebo taky ne. V autě, nějaký loot v autě. Co je? Ice X. To je pěkná. Pěkná ksina. Ta zpátky do té balty, ty já nevím. Projekt lidi, mám jít tamhle černo. Mám jít tam, do baloty, anebo mám projít černo a jít na druhou stranu. Co myslíte? Kam to bude lepší? Kam bych měl jít? No, když si tady otevřu Steam Overlay mapu. Se podívám na mapu. Tak, mám tu mapu, kde je Černogorsk? Tady. Jo, tady je ta balota.
To bych mohl chyt, tyva, to je pěkná štreka. A tady je super military baseka. Jop, já půjdu na ten west. Zkusím třeba dojít až do kameňky. A tam se vydat na sever do military basky. Tam bych třeba mohl najít i nějaký AKčko. Protože tam je hodně luxusní military baseka, jakože. Akorát, že ta štreka, tyjo, to nevím, jestli tam vůbec za tenhle stream dojdu. Ta štreka je poměrně... Ty, já nepůjdu asi potom. Poběžím trošku takhle. Musím říct, že tahle ta hra ale má tak luxusní grafiku. To kdyby bylo zoptimalizovaný a mohli jsme to všichni rozjet na vysoký detaily. To by byla nádhera. Ale jakože je to prostředí prostě tak pěkný a co musím hrozně moc pochválit je model té postavy. Model postavy a animace postavy. Když se podíváte třeba na postavu v H1, na ten model, jak chodí, jak se chová, srovnáte to s tímhle. Nebe a dudy, kapánek. To tady se jim ta postava jakože fakt... Na jedničku. Oh, ty vole. Do prdele. Jinak samozřejmě sledujte můj Facebook. facebook.com/bazimek. A nebo prostě do chatu výkřičník FB. A ono vám to hodí linka. Tam se dozvíte všechny nahraný videa. Když zapnu stream, tak to tam sdílím. Novinky, můžete se ptát na cokoliv. Prostě všechno. Prostě úplně všechno. Nebo osobní stránku bazim.cz. Kam jakože občas něco třeba dám z osobního života, nějaký novinky, nějaký návody, videa, atp, atp. Kam jdu? Tu dobře? Snad jo, snad jo. To já teď se nejsem jistý. Jo, možná jo, snad jo. Tohle je hlavní, takže ono to je jediná cesta, kudy jde. Tamhle ty paneláky jak trčej. Big Čech, čus. Čus. Čus, jak je? Wow, Filip. Ne, wow, Flip. Takže za první díky moc za follow, wow flip. Díky moc za follow a jinak jak je. Hele, zatím dobrý jo, je půl pátý, takže zatím dobrý. Jakmile bude tak 8, tak to bude horší. Jelikož já osobně mám noční. Což znamená od 10 do 6 do práce, takže to už je kapánek horší no. Ale teď dobrý. Koukám tyjo, že takových followů dneska 1, 2, 3, 4, 5, 6, jich jsem jich tady napočítal, ale jsem v balotě, dobré. 6 followů a takových lidí teda jsem tady vážně nečekal, jelikož tenhle stream jsem zapnul fakt jenom na test teďka, abych viděl, jak moc můj PC zvládne stream DayZ, nebo spíš jak moc mi sežere stream CPUčko, jestli to bude furt hratelný a koukám, že se vás tu objevilo jako docela dost, za což jsem samozřejmě rád. Pak jsem samozřejmě rád za každou jakože kritiku, co se líbí, co ne, co zlepšit, co ne. Jestli to je koukatelný a také. Ale trošku se napiju, já teď nevím, jak moc mám plný žaludek, ale... Ježiš, ono to nejde, když to mám seru na to. Já mám v ruce vlastně zbraň a nechce se mi jí dávat na zem. Ta Balota je tak malý město, jo. Kde je to letiště?
tamhle. Nevím, to je jedno, jdu dál. Vypni Daisy a zůstanu tady, zapni H1. Ty vole, H1 teďka fakt nezapnu, to se mi nechce. To možná tak ve čtvrtek. Ve čtvrtek čekejte další stream. Čekej, jo, ve čtvrtek. Už si ho přešel, jo, jasný, díky. Já jsem si to myslel, Kuba. Kuba Xplauder. Big Czech, tak čus. Ale to je jedno, já stejně mířím do Kameňky a tam se jde vydat na sever. Musím využít, že je tady málo lidí. Ale fakt si nejsem jistý, jak dlouho ještě stream pojede. A jestli se tam dostanu, protože ona je to štreka jakože. Takže já musím, teďka bych měl být v Kamarově, nebo jak to je. A ještě nevidím na tu ceduli. Nikam nejdu, prosím tě. OK, děkuju, Big Czech. Tak doufám, že si to tady užiješ. Při Daisy. Ty normálně ty, ty kdo... Kamarovo, dobrý. Teďka na... Ježíš, jak se to jmenuje ta stránka? AliExpressu, nebo AliExpressu. Vezmeme, jak je to s tím Steam Guard. Nevím, co myslíš teďka. Lepší je samozřejmě si dát Steam Guard na jakoby dvousložkovou bezpečnost, což je e-mail a hlavně na na mobilu mít tu aplikaci. Protože pak týden počkáš a můžeš třeba tradovat a tak. Vždycky to potvrdíš přes telefon, nebo když se přihlásíš, tak všechno ti jde jakoby na telefon. Takže určitě je dobrý mít spárovaný ten Steam Guard s telefonem. Už jenom, že možná ty trady ani jinak nejdou. Ono to možná... Ty vole, tady je taky jo, policejní stanice. Hovno. Kuba Xplauder. Díky moc za follow. Díky moc. Ty vole, tady je taky jo. Kde to jsem? Teď ještě nejsem v Kameňce. Yeah, já jsem dal alt tab, sorry hoši, asi se to freezne stream trošku na chvilku. Já jsem nechtěl dát alt tab, moje chyba. Jo, v Kumarově je stanice, hej, tak tady ta jižní část té mapy je úplně beautiful, ty jo. Letiště, military base poblíž. V každém městě pomalu policejní stanice. O, co to je? Pěkná, ty jo, bunda. Tady se prostě musím porozhlídnout. Jelikož kdybych tady našel třeba... O, co to tam je? A, klíče. Ten Stunbreaker, nebo jak se tomu nadává. No to jo, ale to stačí jakoby jen se tam přihlásit a aktivovat to jako místo e-mailu na ten Steam Guard. Když jsem to udělal a nevím, jak zjistím, jestli se to někdy zobrazuje. Ne, ty máš jakoby i něco přes e-maily, tuším. Ty jo, další cerálie, ty vole, nemám kam dát. Ale mohl bych si možná opravit tohle. Aha, nejde, blbej. Prostě si spáruješ ten a pak to budeš mít jakoby na mobilu všechno. Já nevím moc, jak to vysvětlit, protože já jsem to zatím moc... Používal jsem to teda na trady v H1. Tam jsem to používal. Tak víte, co já udělám? Co tady jsou další? Jo, to, ne, to jsou vlastně oni. Já zahodím tu zbraň, tuhle tu bouchačku, tu absolutně nepotřebuju. Ale musí ty cerávě. Jestli se to někde zobrazuje, jako jak to kde ubíhá ten čas, to bych potřeboval. Čekej, já se ti podívám do Steam Guardu. Když já mám vyplou Wi-Fi.